Dobrý den. Zdravím vás s Ondrou Bačinou z Klíčan u Prahy. Stojíme tady v těžké řepařině, opravdu jako tam, kde je kraj a je to upěchovaný, tak se pšenici ani nechce scházet. A stojíme tady v odrůdě Baranko a za náma je vidět tady to rozhraní vlastně, kde máš širší řádek a užší řádek a v podstatě to jsou věci, které se na tvý farmě, která patří do uskupení Sius, vlastně pravidelně zkoušejí a testují. Letos si nestihl, si říkal, meziřádkový plodiny. Ale... Jasně, letos jsme neudělali žádnou vlastně pomocnou plodinu nebo podplodinu. Ano. Protože jsme měli trošku problém s osivem a použili jsme ho proto, aby jsme si založili porost na vlastní množení do příštího roku, protože tam vidíme veliký rezervy, osivo prostě do mezi plodin, do podplodin schánět je problém. Jo. Takže to musíme víceméně dělat skoro všechno sami. Nebo... A tak je to levnější, kooperovat mezi sebou a vypěstovat si to sami. Jasně. Asi. Hele, a já jsem se chtěl zeptat, já jsem sledoval teďko na Facebooku, že vlastně probíhalo hodně jednání, které ty jsi si účastnil. Byly to jenom jednání, nebo tam byly i myšlenky? Tak jako uskupení Sius je hlavně o myšlenkách, že jo? To, že se účastníme, nějakých jednání je sice hezký, ale to bych řekl vedlejší produkt, bez kterého se ty myšlenky zase nedají uvést do praxe vůbec. Jasně. Takže jsme měli několik jednání dokonce na ministerstvu, nějaký semináře byly, nějaký workshopy se dělají a snažíme se tu moderní nebo novou zemědělskou politiku uchopit tak, aby měla efekt pro zemědělce. Ano. A nejenom pro úředníky. A myslím si, že spousta členů Siusu dělá už dobré věci, akorát se teďka snažíme pro ně najít i legislativní podporu, aby to úředník pochopil. Aby to mělo rámec, který má hlavu a patu. Aby to mělo rámec, který bude akceptovaný úřady, protože ta opatření a ty myšlenky zavedené do praxe, samozřejmě myšlenky mají obrovský a mají veliký přínos. Hele, a pochopil jsem dobře, že v podstatě tady se hraje mimo jiný o úsporu pesticidů, úsporu hnojiv tím cíleným použitím a ekologizaci. A je ten hlavní cíl vlastně z těch třeba, nevím, okrajových pruhů a tenhle dostat vlastně tyhle ty principy na plochy, na velké plochy? Snažíme se, bych řekl, že ano, o tohleto, aby to takhle bylo, protože ty principy vlastně tou ekologizací směřují zatím k té udržitelnosti. Jo. Jestli to dobře vnímáme, jestli to není pouze jenom nějaká úřední klička. Ale hledáme v tom to ratio, protože ne každé opatření, které se někde vymyslí nebo okouká, tak funguje tak, jak my chceme. Ano, chráníme chřástala do tohohle datumu a potom, jestli tam je chřástal nebo ne, druhý den sekáme i s chřástalem. Já to nechci komentovat, to je přesně ano. Ono, to je přesně terminizace mezi plodin a podobných věcí. Tam má přesný být, datum není tak, nikdy dobře. Není dobře přesný datum. Ale máme, je tam asi ze zákona potřeba, ale není dobře. Ale možná by byla lepší lhůta než termín. Ano, anebo fáze. Tak, nebo nějaká fáze a stav, přesně tak. Takže to se teďka hodně řeší, mezi plodiny jsou hodně veliké téma je precizní zemědělství a samozřejmě přemýšlíme o tom a koukáme, co bude znamenat nějaký uhlíkový zemědělství, aby se nám jednou nestalo, že bude efektivnější než výrobu potravin na polích vázat nějaký dusík a uhlík v půdě, aby jsme neznečišťovali životní prostředí. A... Jako místo pšenice. Já nevím, no. Třeba přijde nějaká směs rostlin, která dokáže do půdy zatlačit uhlík tak, aby tam byl stabilizovaný a podobně. A... Ale ono by stačilo, kdyby zemědělci za to, že budou využívat podpůrný principy, které tam ten uhlík budou do té půdy přikládat, dostali nějakou korunu taky. Jo, a už by se to do toho života přirozeně jako dostávalo do té zemědělské praxe. Tak, mělo by to logiku. Ale je to samozřejmě věc nová, je těžko uchopitelná individuálně. Myslím si, že já za sebe si myslím, že jako obchodovat s emisní povolenkou v zemědělství by asi každý zemědělec nemusel úplně sám, že na to máme úředníky a ministerstva a zemědělství a životní prostředí a podobné organizace. Ale nastavit rámce a principy by bylo vhodné. No. Jo. A potom, my to budeme určitě rádi dělat. Protože to nějaký přínos má.
Snažíme se, my třeba u nás tady na podniku ohledně kompostu a podobných věcí, tak takový to, co máme všechno zvenku, tak se snažíme zkompostovat do stabilní fáze a nesnažíme se ten kompost zavorávat, snažíme se ho dávat tam, kde je potřeba, aby fungoval, jemně zapravovat a podobně. A věřím tomu, že ta fixace uhlíku v půdě se dá dělat prostě jednoduchýma cestama. Přesně která tak, tam přesně umře, tak. Zůstane tam. Hele, jenom zajímavost, já nebudu teďko, budu mluvit celá obecně. My jsme kdysi dělali pokus, protože jak na pšenici, a testovali jsme si, to bylo myslím na Mendelově univerzitě, jak vlastně lze ovlivňovat tvorbu organických hmoty vlastně kořenům. Že ty oni kořeny, ty nejjemnější kořeny každý 3 týdny odumírají, ukládají se do půdy, sežerou je bakterie, něco se tam rozloží, něco zůstává. A nás vlastně zajímalo, když se té pšenici pomůže s kořenama nebo nepomůže s kořenama, jak velký rozdíl to může být, jsou tam asi velký i odrůdový rozdíly, ale hraje se tam o rozdílu každoročním 5 až 10 tun organické hmoty jenom tím, že zvětšíš objem kořenové soustavy a nakrmíš si bakterie a ty to tam udrží. Tak, to je zajímavý. Je to veliký téma, je neprobádaný, teďka samozřejmě makají na ně meziplodináři, protože prokořenují různý vrstvy, různou formou kořenů, různým množstvím, různou hmotou. Ano. To je všechno hezký, ale může k tomu právě být ten vedlejší efekt vázání. Vázání uhlíku do půdy, no. Myslím si, že to, tam potom myslím, zase téma, bude jak nezbytné. Dlouho tam bude vázené, jak bude zase potom, řekněme, mobilizovatelné. Ono, my se tady dostáváme k tomu zvlášť suchých regionech, že v podstatě už se přestává pracovat s půdou formou orby a že vlastně že se nejedná o tom, že tam probíhá nějaká mineralizace a ztráta dusíku, ale že se tam zabíjí vlastně 80% toho zooedafonu, tím, že se to otočí nahoru a v podstatě ty zastánci orby říkají, no ale ta půda se neskypří, ale my už dneska víme, že jí skypří kořeny rostlin a velice dobře a že ten otrocký systém, ono, jestli se nemýlím, když si byla udělena Nobelova cena za to, že nejvýkonnější systém je otrokářský. A že vlastně ten otrocký systém toho zooedafonu tam udělá 5x víc práce, než by udělala orba. Hele, tak před 200 lety tady bratranci Veverkové zavedli nějaký to ruchadlo, že jo, a od té doby se tady hejbe s půdou intenzivně. Ano. Jestli včera zaznělo na konferenci ZERI, co byla v Námništi na to slovo správně, tak v té době bylo asi 7% COX v půdě a dneska jsou půdy, kde je 1,5, 1,7, třeba do 2, takže jsme těch 5% prostě prošustrovali někam do ovzduší, někam jsme ho z té půdy vytlačili, spotřebovali. Uhlík s vápníkem nám tvoří drobtovitou strukturu a tím pádem ji nemáme. Je možný, že se potřeba prostě vrátit k tomu konzervativnějšímu způsobu hospodaření, ale určitě nemůžeme teda snížit intenzitu. No vlastně. Tu musíme udržet z hlediska potravinové bezpečnosti a situací, které teďka zažíváme na světových trzích zcela běžně každý den. Takže nebude to legrace, nebudeme už dlouhý, v podstatě sledujte to, co si už dělá. Ondra Bačina je jeden z lidí, který se velice aktivně účastní vlastně těchto aktivit. Sledujte to, je to i na Facebooku vidět a krok za krokem se to podle mě začíná posouvat dopředu, protože před pár rokama vás bylo pár, kteří něco zkoušeli. Dneska už hodně chlapů, co s nima komunikují, tak říkají, jo, my to tam zkoušíme a tak dále. Takže se to plíživě začíná dostávat mezi lidi. Je to potřeba dostat to do krve. Ano. Nedá se to nařídit. Ano. Musí si to člověk koukat u souseda. Ale hlavně to má význam. Někde to uchopit. Význam to má určitě veliký. Určitě to má větší význam, než si v tuhle chvíli uvědomujeme. Takže zdravíme vás tady z řídkého a hustého výsevku od Rudy Baranko a v podstatě uvidíme se pravděpodobně na jaře tady. Určitě. Mějte se hezky.